Kdo se kouká na moje videa, tak ví, že jsem na to představila, kolik mám styčových věcí. A to je jedna z nich. A jsem u babička. Cože? No, ukaž mi je. Tyhle se ještě moc neumím, ale to nevadí. Ať toho neumím a dělám na videa, že ho umím, tak se nemusí stydět. Každý jedno neumí pilas. Protože já třeba ho umím takhle. 25 korun. Jenom takhle. No já ti taky. Vidla. No ale a to je